nádraží ve Vroclavi, tak tady jsme vystúpili. Je to někde pod obchoďákom dole. Jsme išli. Dokonca. A tam ještě stojí vzadu náš autobus. A tu sú decká. Taký obchoďáčik v Polsku. Máme. Tu máme decka. Naše. A tu obchoďák. Obrovský. Máme takový pokojíček v tomto vo Vroclavi. Pozerám, že 4-lůžkový nakoniec. To sú internáty bývalé. Ale škola? Taký pokojíček. A ne škola? No škola, ako školské internáty, študenti tu chodili. To bývali Tu na- študenti, aby chodili do školy. A tu hneď je Napríklad z Ďalka. oproti je vecko a kopelka. To je internát. Tak to tam vyzerá. Takto, na chodbe. Takže takto to vypadá. Máme tu telefon starý, jednu linku doláme. No, to stačí. Je tu na raz, dva. Je to hned tady na konci ty uličky. Taký veľký obchoďák, tak jdeme se podívat. Takže takto tady to vypadá v obchoďáku. A tam podívej, jaká veľká opice. Růžový King Kong. A takhle tady to vypadá. A tady je Martin. Až tu si dáme. Máme Burger King, KFC, Pizza Hut, McDonald's Repný a Popeyes. pís. Aj tak šmak tu máš, Salad Story a kebab. Tu máš. Tam vzadu KFC, Multikino a Popeyes. Tu máš. A Express Oriental. Takže jaká pizza, Martine? To musím fakt nahrávat. Já se na ně prču. No tak aby si to zopakoval, máme. Lepší jak mražená pizza? Stokrát lepší a je výborná. Normálně italská, normálně mua. Italská, A už jsem přežraný. No. Já ještě možná dneska zmizí. Já si myslím, že zůstane i na ráno. Ale nakonec asi zmizí, ne? Jo. Jaká pizza? Ohodnoť taky? Dobrá. Výborná. Takže tak. Je to podle mě 9,9. 9,9. Ale výborné, no. To je dost. 4 druhy syra a není tam niva, ne? Jak, Není tam niva, no, to je pozitivní. a fajné syry jsou tam, no.